Čau, zdraví vás Práža a dneska se podíváme na fakta o Ibrovi. Tak se pohodlně usaďte a jdeme na to. V dnešním videu uvidíte několik zajímavých faktů o Zlatanovi, který má opravdu unikátní kariéru, takže se podíváme nejenom na fakta, která se mu během kariéry staly, ale projdeme taky dětství, první problémy, extrémní sebevědomí a dostaneme se až k těm největším úspěchům. Když mu bylo 16, zeptali se ho, kde si myslí, že bude za 5 let. Zlatan odpověděl, budu hrát v Itálii a vydělávat hodně peněz. No, nakonec se do Itálie dostal, ale bylo to po 6 letech od té doby, každopádně i tak to trefil víc než dobře a prostě Zlatan měl sebevědomí vždycky. Když malý Zlatan vyrůstal, hrál za barákem na pomalu chátrajícím hřišti, ale v roce 2007 se vrátil a doma za barákem tenhle plácek zrenovoval a udělal z něj opravdu moderní hřiště. Na začátku kariéry v Malmu kradl kola, aby se mohl dostat aspoň na trénink. Jednou to došlo až tak daleko, že ukradl kolo asistentovi trenéra. Samozřejmě nevěděl, že to bylo zrovna kolo asistenta, ale o pár dní později měl kvůli tomuto incidentu schůzku celý tým. Zlatan začínal s bojovým uměním. Když mu bylo 17, tak v taekwondu získal dokonce černý pásek. I tomu pomohlo k neuvěřitelným gólům a výkopům nohy do výšky, kam jiní měli problém vyskočit hlavou. Pochází z velice zajímavých poměrů. Otec je z Bosny a je to muslim, zatímco matka z Chorvatska a naopak je to katolička. Nakonec emigroval do Švédska, takže už možná víme, kde se ve Zlatanovi míchají různý geny a proč je tak specifický oproti normálním hráčům. Když hrál ještě v Malmu, Wenger mu nabídl zkoušku v Arsenálu. Zlatan to ale odmítl se slovy, že Ibra žádný zkoušky nedělá. Buď ho chtějí, anebo ho nechtějí. No takže se žádná zkouška nekonala, Zlatan skončil v Malmu a následně přestoupil do Ajaxu. První rok se ale v Ajaxu příliš neprosadil, během 33 zápasů střelil pouze 9 gólů a bylo mu řečeno, že má odejít na hostování do Southamptonu. Zlatan to odmítl, v Ajaxu se nakonec prosadil, no a celý to dopadlo tak, že si vybojoval přestup do Juventusu. Southampton tehdy skončil na 11. místě, ale představte si, kde mohli skončit, kdyby měli v kádru velkého Zlatana. Během reprezentačního utkání Švédska proti Nizozemsku zranil tehdejší hvězdu a spoluhráče z Ajaxu Van der Vaarta. Říká se, že to bylo kvůli tomu, protože chtěl, aby byl on sám ten nejdůležitější hráč v týmu. Sám Zlatan řekl, že to byla nehoda a v žádném případě to neudělal schválně, ale Van der Vaart s tím nesouhlasí a dodnes se neudobřili. Dokonce Van der Vaart byl o pár dní později natočený, jak golfovým míčkem trefuje obličej Zlatana. V roce 2007 podepsal v Interu novou smlouvu, která z ní udělala nejlépe placeného hráče na světě. Tehdy vydělával 9 milionů euro ročně. Zlatan je také jediným hráčem, který dal v Lize mistrů gól za 6 různých týmů. Ajax, Juventus, Inter, Barcelonu, AC Milan a Paříž. Napište do komentářů, v jakém týmu byl podle vás Zlatan nejlepší, kde se mu dařilo nejvíc, nebo kde jste ho prostě jenom vy měli nejradši. Tak pište do komentářů, jaký tým byl pro Zlatana podle vás ideální. Jak už jsme si mohli všimnout, tak dařilo se mu v několika týmech, no respektive prakticky se mu dařilo úplně všude, ale nikdy bohužel nevyhrál Ligu mistrů. Takže abychom si to řekli nějak srozumitelně, tak Zlatan byl v Interu a Ligu mistrů vyhrála Barcelona. Zlatan odešel z Interu do Barcelony, Ligu mistrů vyhrál Inter. No a po roce odešel Zlatan z Barcelony do AC Milan a Ligu mistrů vyhrála Barcelona, takže takovou smůlu určitě jako mít nechcete. Jeho idolem je brazilský Ronaldo a i u nich můžete najít spoustu spojitostí. Například ani jeden z nich nevyhrál Ligu mistrů, jak už jsme si řekli výše. Oba rozjížděli svou kariéru v Nizozemsku, oba si zkusili angažmá v Barceloně a zároveň v obou milánských klubech. Tak napište do komentářů, kdo byl podle vás lepší fotbalista, nebo kdo se vám líbil více. Brazilský Ronaldo, anebo Zlatan? Pište do komentářů Zlatan, nebo brazilský Ronaldo. Jsem zvědavý, jak tahle anketa skončí. To, co ale Ronaldo v Barceloně nedokázal, tak Zlatan ano. Dal totiž gól v prvních 5 zápasech v dresu Barcelony. To se nepovedlo nejenom Ronaldovi, ale ještě nikdy nikomu předtím ani potom. V létě 2010 za ním přišel Sandro Rosell, tehdejší prezident klubu, aby mu řekl, že není v plánech pro nadcházející sezónu a zeptal se ho, do jakého klubu by chtěl přestoupit. Zlatan řekl, že do Realu. Tomu samozřejmě nedovolili a nakonec přestoupil do AC Milan, ale chtěl bych vidět, jak se v tu chvíli musel cítit tehdejší prezident Barcelony. Po vítězství v sérii A s AC Milan v roce 2010 kopl při rozhovoru Antonia Cassana do hlavy. Tento okomentoval slovy, tohle je prostě jeho styl, tak Zlatan oslavuje. No, nevím, jestli bych chtěl být jeho spoluhráč. Během let 2003
až 2011 vyhrál neuvěřitelných 8 ligových titulů v řadě. To je neskutečné číslo. 8 ligových titulů a v různých klubech. Byl to Inter, byla to Barcelona a byl to AC Milan. Potom jenom ten rok v AC Milan jednou nevyhrál a následně zase 3x vyhrál s Paříží, takže Zlatan je prostě magnet na ligový trofeje. Aby toho ale nebylo málo, tak máme ještě jednu věc, u které si potvrdíme totální dominanci Zlatana. Slovo Zlatan éra ve švédštině znamená dominovat. A dokonce, nejenom že to znamená, ale to v oficiálním slovníku švédštiny, nebo prostě švédského jazyka, je to oficiální dokument, který je potvrzený, nevím, kým se to potvrzuje, ale prostě vším, kým to má být potvrzený, tak tím je to potvrzený. A je to prostě stejné slovo, jako je u nás rohlík nebo chleba, tak u nich je Zlatan éra, což v překladu znamená dominovat. Se svou přítelkyní Helenou Segerovou se poznal už v roce 2003, když působil v Malmu. Dodnes jsou spolu a už mají dvě děti. První rok svůj vztah ale drželi v tajnosti, protože Helena je o 11 let starší než Zlatan, takže nechtěli to prostě prozradit předem, chtěli to nechat pro sebe a až v momentě, kdy to bylo fakt real, tak s tím šli ven, protože dokážete si představit, když máte o 11 let starší přítelkyni, že to asi někdo bude řešit. Takže si to nechali pro sebe a potom to oznámili až v momentě, kdy spolu už reálně rok žili. Ibra je taky jediným hráčem, který se stal nejlepším střelcem série A. No, ne že by se stal jako jediný nejlepší střelec série A, ale jako jediný to dokázal ve dvou týmech. Takže Zlatan jako jediný byl nejlepší střelec série A ve dvou různých týmech. Z Paříže odcházel jako nejlepší střelec historie klubu. Ve 180 zápasech vstřelil 156 gólů. Zároveň má v Paříži vlastní burger. OK, Eiffelovku kvůli němu sice neodstranili, ale i vlastní burger v pařížské restauraci není úplně k zahození. Je v něm 600 gramů masa, 3 druhy síru a prý je to jeden z nejlepších burgerů, takže až pojedu do Paříže, tak už mám teďka jasno, co si musím vyzkoušet. Zároveň také nejlepší střelec historie švédské reprezentace s 62 góly a celkem si za reprezentaci připsal 116 startů. V roce 2006 byl obviněný z dopingu, protože švédský trenér Ulf Karlsson řekl, že Zlatan je příliš velký a silný, no a že to prostě nemohl dokázat přirozeně. Jeho agent přišel s reakcí, Zlatan je naprosto v pořádku a čistý. Nepotřebuje brát ani aspirin, natož nějaký doping. Když přestoupil do Paříže, stal se nejdražším hráčem na světě. Ne za ten jeden konkrétní přestup, ale celkem za něj kluby utratili 169 milionů euro, což už dnes je samozřejmě překonaný několika hráči a například taky Neymar to zvládl jedním jediným přestupem, paradoxně taky do Paříže. V jeho posledním zápase za Paříž se zastavil zápas v 10. minutě, aby mu fanoušci mohli ve stoje zatleskat. Jeho děcka přiběhly na hřiště, obě měli dres Paříže, obě měli číslo 10, jeden měl na zádech King, druhý Legend. No, prostě Zlatan je svůj a přenáší to i na svoje děcka. Už jenom to, že v 35 letech šel do Premier League a nešel prostě rovnou někam do Ameriky, je obdivuhodný, ale u toho to neskončilo. On si za 28 zápasů připsal 17 gólů. V té době, kdy většina hráčů končí a fakt jdou hrát někam do Ameriky, do Číny a tak dále, tak je to podle mě víc než slušná bilance. A kdo ví, jak by to vypadalo, kdyby se nezranil, protože Zlatan byl v tehdy absolutně klíčový hráč United, na kterém stála celá hra. Za svou kariéru střelil 17 hattricků. Jestli je s někým kariéra Zlatana spojená, tak je to určitě levý obránce Maxwell, se kterým společně nastoupili do 325 zápasů. To je neuvěřitelné číslo, některý hráči prostě odehrou 320 zápasů za svou kariéru. Ne zápasy, ve kterých byli ve stejném týmu, ale ve kterých byli oba najednou na hřišti. To je podle mě absolutně šílený číslo a spolu hráli za 4 kluby. Ajax, Inter, Barcu a Paříž. Koho ale Zlatan nikdy neporazil, je Barcelona. Paradoxně tým, ve kterém se, dalo by se říct, že neprosadil. Přestože dával góly, měl dobrý statistiky, tak na konci už seděl na lavičce, do útoku se přesunul Messi, takže dá se říct, že Barcelona je tým, ve kterém se neprosadil, i když to není úplně přesný, protože ty statistiky měl a prostě skolila ho jenom změna systému od Guardioli. Každopádně, co je fakt, tak faktem je, že Barcelonu nikdy neporazil. Zajímavé ale je, že než mu bylo 30 let, střelil 232 gólů a potřeboval na to 528 zápasů. Od té doby, co mu bylo 30 let, tak odehrál 311 zápasů, no ale střelil 250 gólů, to znamená potřeboval méně zápasů a střelil ještě víc gólů, takže Zlatan je prostě jako víno, zraje s věkem. Kromě velkého sebevědomí Zlatan miluje taky derby. Střelil gól v zápase Ajax vs Feyenoord, AC vs Inter Milan, The Italiano derby mezi Interem a Juventusem, The Manchester derby, samozřejmě mezi United a City, a The North West derby. Jeden asi z největších zápasů v Anglii, který je mezi Liverpoolem a Manchesterem United, no a nemýlil se ani v zápase Paříže proti Marseille. Stejně tak se trefil v barcelonském derby s Espanyolem a v El Clásiku s Realem Madrid.
Prostě, když chcete dát gola v derby, pošlete tam Zlatana. Kde se mu ale nedařilo je vyřazovací část Ligy mistrů a k tomu se možná i pojí fakt, že nikdy tu Ligu mistrů nevyhrál. Podle mě to má určitě nějakou spojitost, protože když se podíváme, tak ve skupinové fázi střelil 38 gólů, ale ve vyřazovacích pouhých 7. A jako vstřelit pouhých 7 gólů ve vyřazovací části Ligy mistrů, to je hodně podprůměrný. To je jako fakt špatný nejenom na Zlatana, ale celkově na jakýhokoliv útočníka, jo. To je prostě, když se podíváme, tak třeba takový Ronaldo je schopný střelit 7 gólů ve vyřazovací části během jediné sezóny. Jo, takže samozřejmě nemůže se porovnávat s Ronaldem, ale i tak je to jedna taková velká kaňka, kterou bude mít možná šanci smazat, protože uvidíme se, jestli náhodou v lednu se nevrátí ještě do Evropy. Uvidíme. Zkuste si tipnout, kolikrát byl během své kariéry vyloučený. Je to dvouciferný číslo a konkrétně byl vyloučený 12krát. No a věděli byste, koho by vzal Zlatan nejradši na večeři? Nebyla by to žádná modelka, nebyl bych to dokonce ani já, ale byl by to Al Pacino. Do komentářů můžete napsat, o kom byste chtěli příští fakta a postupně budeme házet fakta o těch nejlepších hráčích. A možná i na komunitní stránku bych mohl dát nějaký hlasování, o kom byste chtěli další fakta, takže pokud se ti video líbilo, dej tam like, nezapomeň ani na odběr se zvonečkem, ať už tě neuteče žádný fotbalový video, protože tady budeš mít nálož fotbalových informací téměř každý den. No a pokud bys chtěl moje keci poslouchat pravidelně, tak určitě se podívej i na můj osobní Instagram Práža Originál, kde denně prostě dávám nějaký stories, co dělám, jaký je můj den, co chystám a prostě jenom tak, jak se mám. Pro dnešek už je to ale všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj. No.